Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer Call of the Beastmen. A nás čeká bitva. Nás čeká řádná, pořádná bitva. Kdy zaútočíme na Gerharta von Kludburga, který nás tady minule proháněl. A teďka u Malagor zatne ti pec. S Kazarkem. Zajímavý, jak z Malagora se stal hlavní vůdce na místo Kazarka, který je hlavní vůdce té kampaně. Jdeme do toho. Přepadení. Nepřátelé si nevšimli tvé léčky. Pokud je přepadeš, budeš mít díky momentu překvapení výhodu v boji. Řídíme velkou armádu. Krásný. Co on tam má za jednotky teda? Jenom dva kušníky. Jedny nechal v tom. Já vlastně myslím, že se koukali na obranu, tam byly tři kušníci, jasně, dobře. Jdeme na to, vybojovat bitvu. Těším se na vyzkoušení nových kouzel, těším se na přepad, koukám, že máme teda hodně prostoru a navíc to nebude v uzavřeném hvozdu, jako zatím byly ty přepady. To byl nesmysl, jednak z důvodu, že se mi to sekalo a jednak z důvodu, že to prostě bylo takový divný. Nebo divný, no tak jako byl to samozřejmě takový ten klasický typický přepad, že armáda projíždí hvozdem, má blbou formaci, protože je z ní dlouhý štrůdl a podél celý té formace na ní útočí nepřátelé, klasika, ale tady jsme na planinách, tak tady to bude trošku míň sevřený, míň uzavřený, možná pro nás trošku nevýhoda ve smyslu jakoby taktickýho, ale pro mě teda výhoda z hlediska výkonu počítače. A uvidíme, no. Bych potřeboval hodně Ungorů, no. Mám jenom 5 regimentů. Oh, 7 jenom magické proudění. Cože? My dostaneme jenom 5? Okej, tak to jo. Dobře. Může mi někdo prosím pěkně vysvětlit, proč jsem zase ve hvozdu, když ta mapa říkala, že jsme v planinách? Ano. Ne. Nikdo mi to neřekne. Dobře. Já teda jako říkám bullshit, no. Na tohle. Okej. Okay. Jo. Co nás tady čeká? Jízda. To jsou ale střelci jenom. Tak to není vůbec špatný. Oni mají střelce na konci. Dobře. Tady nás čekají kopíníci. A tady nás čekají šermíři. To jsou jednoduchý, s mečem a obyčejný. Dobře, tak, sem pošleme minotaury s našimi... Ne, počkej, sem pošleme minotaury, co? Jo, sem pošleme minotaury. Tady totiž přijde pak Kazrak. Já bych chtěl poslat Ungory proti ním. Minotaury možná proti ním, ale co dál? Centigory? Pekelní jezdce? Tak, pěšáky. Pěšáky asi pošlem sem, hele. Uvidíme, ještě nějak přizpůsobíme. Možná bychom tady mohli dát Godrika, aby jim tady trošku pomohl s kouzlama. Lovce lidí a smečku Ungorů dáme sem. Protože jsou tady kopíníci, tihle mají štíty a jsou tady střelci, ale mají štíty, takže to budou mít trošku větší obranu. A jinak kopíníci půjdou proti kopíníkům. To budeme se trošku roztáhnout asi jinak. Možná to roztáhneme míň. Tak. Tyhle přesuneme. Sem. Ne, už se tam pánové nevlezete, co? Počkej, cože? Už se tam... Tam je místo! Proč se tam... No proto. Tak, a... Vy byste mohli jít sem. Ještě co nejblíž to jde. Už blíž nejde. Teď si říkám, kam poslat bestie z močálu a tady smečku gorů. Malagor, on má taky dost kouzel, takže by mohl tady trošku pomoct. Je tady ve středu asi.
Tady s tím si poradí Kazerak asi. S Gerhardtem. Jedna... Co jste zač? Smečka gorů. Smečka gorů by se mohla prodrat tudyma. A druhá smečka gorů... A já nechci posílat sem, protože tady jsou střelci a kopíníci zase. Možná proti kopíníkům by byly... A tady to nechci nahňácávat, protože tady přijede armáda, takže to musíme spíš posílit tady tenhle střed. Nebo ono se to tady tak trošku víc otevře. A zase sem je nechci určitě posílat. Budete tady držet zálohu víceméně, nebo budete v druhé vlně. Vy byste mohli zaútočit tady z téhle strany. A střelci by si mohli vzít na paškál tyhle, ale nemusí být tak vytažení, jak to vypadá. To byste teoreticky mohli zvládnout z toho kopce, ne? To byste mohli zvládnout. A vy, pánové, vy půjdete takhle spíš z boku asi, co? Tady je teda úplně otevřený to křídlo s těma střelcima, což se mi nelíbí. Ale... Při nejhorším bychom je poslali... To se mi nelíbí. To se mi fakt nelíbí. Necháme vás tam. Já jsem vás chtěl poslat trošku z úhlu. Ale budíš. Všechno teda rozestaveno. Nikdo nikde nezbyl. Dobře, zahájit bitvu. Úplně teda nejvíc mě krká to, že nemáme žádnou magii. To je teda na tom to nejhorší asi. Jabičky, já jsem to nezastavil, já jsem to jenom zpomalil, že? Tak, to je bomba. To je bomba. To je bomba. Pánové, vy už se úplně rozeběhněte. Vy to palte do tohohle chumlu. Ty můžeš něco seslat? Samozřejmě, že nemůžeš, protože je to všechno drahý a my jsme měli prostě úplně na prd. Že jo? Štěstí. Zkusíme takhle. Všichni máte své rozkazy, pánové. Tady Malagor ještě by ještě nemá. Ty můžeš seslat příliv zla. Sešleme příliv zla. Tak, aspoň něco. Aspoň něco. Jo, vidíte to. Ještě jsem chtěl poslat tyhle. Jo, tyhle, sakra. Vyběžte se, my potřebujeme posílit tady. Tak. A ty běž s nima bojovat asi. Běžte. Ne. Trošku to vemte z úhlu. Tak, super. Kdo nám tady přišel všechno už? Kdo se dostavil? Kazrak se dostavil. Kazraku, zaútoč na ně. Kdo pak dál? Smečka Ungorů. Tak. Koho tady máme? Váleční psi chaosu. Podíváme se na ty pejsky. Jo, hafínci. Hafínci, pojďte. Vy jste rychlí, tak se probojujte tamhle. Střelci, vy můžete zůstat střelcema. Vás teďka víceméně asi úplně nepotřebuju. Ale ty už máte rozkazy... Vy, pánové, zkuste to sem. Ježíš, oni se takhle blbě až takhle daleko. Běžte sem. Tak, všichni. Ještě bych měl mít někde druhou smečku válečných psů. Tak, dobře. Jdeme na to. Rozkazy máte. Víte, co máte všichni dělat? Tak to dělejte. Počkejte, tady byste mohli zastavit tyhle sty. Sice asi proti jízdě to... to je na hovno proti jízdě. Kašlem na to. Vyběžte sem. Ungoři, sem. Ungoři, kopíníci. Střelci, sem. Máte dosah určitě. Tak,
Můžeme poslat nějaký kouzlo? Někde máme kouzlo? Ale. Běžte sem. Běžte sem. Tak, ty krásu, to je strašný masakr. To je hrozivý masakr. Kde máme... Co to dělá? Zkáza, temnota, sněď. To je debuff. Vítězství. Ha. Ty přepady jsou strašně, strašně brutální. Ty přepady jsou strašně brutální. Pobíte je všechny! Všechny je pobíte! Nesmí zdrhnout! Kde jsou? Psi! Nažeňte je! Tady rozestavit, aby nezdrhli. Tak je pocit, že tady už snad nikdo není, že buď to zdrhli, anebo jsme je fakt zmasakrovali, oni asi zdrhli, mám takový pocit, ale tady se to ještě řeže. Tady se to hodně řeže, ale tam jsou teda spíš jenom naši. Retreat! No, nemáte kam retreatnout, tak máte smůlu. Hafínci to tady, ha, wow. To je něco na způsob goblinních vlčích jezdců. Rychlá úderná jednotka, ale silnější. Konec. Ale o něco silnější než ty goblini. Wow, tak to byl těžký masakr, ale. No taky jsme měli jednou tak velkou přesilu, že jo? 1900, nice. Bestiální zuřivost nechci. Počkej, co meč rychlého zabíjení, wow. Doplníme ztráty, moc jich nemáme, takže to bude tak akorát. Velení máme z různých bonusů. Nepřítel byl zabit v bitvě, hrdina je zabit. Co mu teda zůstalo? Zůstalo mu tohle, což postupně umře. A my tady díky tomu, že nemáme v podstatě žádný ztráty. Tak se můžeme přesunout na Karoburg v příštích epizodách. Tak Malagor má bod schopnosti. Malagore, co ti dáme? Co ti dáme? Zrádí příbuzní, silnější proti vřeštění. Hele, zlepšíme ti vřeštění nebo přílohu bestii, to je tamto. Stínová kůže, to je proti střelám, to mě nebere. Vliv aury. Hele, zlepšíme ti, Malagore, když vedeš tu hlavní armádu, tak ti zlepšíme velení, protože i když zatím to je lepší možná tohle. Krát, když chceme zlepšit. Jasně, dáme tohle, budeme zlepšovat tvoje jednotky. Postílíme trošku tu armádu. Těma vlastnostma toho hrdiny. A ten zdrhá, ten... Hele, ten musel na pomoc, spíš ten taky zdrhá z města. Tady mají ty agenty, oni nabrvovali agenty, ty bláho. Akorát ty vymřou, protože... Tady se neukazuje. Předpokládám počet vojáků, kteří ti zůstanou v příštím kole. Dva vojáci. Aha, to je jenom dva vojáci. Jo, to je nic. To je nic. To je nic. Teď nás čeká tahle armáda, což bude zajímavější. Moždíř. Wow. Shit. Otázka, jestli beranidlo nebo neberanidlo. Kašlem na beranidlo. Oni to zničí. Pěchota to zničí. Šest kol je až až. Už jsem málem odklikl vybojovat bitvu, to by bylo blbé. Tak. Problém ovšem je, že... Jak to, že nemá žádný peníze? What the fuck? Jak to, že nemá žádný peníze? Japato? Vždyť jsme na území Karoburgu? Jak to, že jim neberem žádný peníze z nájezdu? On se teda snaží vrátit, což... Jako asi úplně není dobrý nápad, ale nic k němu nezbývá. Ohnízka nákazy, dobře. Ten teda nic ne to, tak...
aspoň bude stoupat zuřivost, která by měla rozbroje. Jaký jsou tam rozbroje? Z čeho vznikají rozbroje, pro boha? Zatím točit nebudeme, vylepšíme si tohle. Opilý krví, kapacita verbování hordy plus 1, to teďka nepotřebuju. Já bych potřeboval tohle už, ale mám 5000. Šance, že se to moc nepoužívám zatím, jenom lehce. Dáme tohle, jsem chtěl udělat. Tak, já mám ale teďka růst hordy docela vysoko. Já mám docela vysoký přebytek obyvatelstva a nepotřebuju si myslím tolik. Potřebuju teďka spíš trošku peníze, trošku hodně. Takže přijmeme dar od chaosu a Godrikovi tady dáme budík zase nějaký. Co mu dáme? Co ti dáme? Zkáza temnota. To je minus 16 velení. Tohle ti vylepšíme. Tak. Nemůžou nic dělat. Nemůžou ani obnovit. Oni se doplňují, jakože se doplňují. Co kdybychom ho s Kazrakem trošku pocuchali, zatímco obléháme to. Karoburg. Kolik máme? 11? No tak to vyhráme, že jo? No ale on se to bude účastnit, ta posádka. To nemůžeme. To nemůžeme. Jak vypadá? Kolik ještě? Máme jednu, nebo respektive dvě věže, že jo? To jsou dvě. Jo, dvě. Nebo že bychom šli se čtyřma jenom. Se ty síly trošku vyrovnaly, to je nepříjemné. Doplňuje stavy, to je na prd. On tady vytvořil nějaký tábor. The hell? Je tady slabý proudění magický, tak proto máme tak nízkou tu magii v té bitvě. Což mě štve, protože zrovna jsme docela silní s tou magií. A poměrně rád bych to vyzkoušel, jak to všechno funguje, protože těch kouzel je dost. A člověk nemůže. Přijmi z nájezdu 0. Jak to? Brutální záležitost. Bitva je vždycky krvavá záležitost. Všude samé usekané končetiny z otevřených ran, trčící kosti, vojáci ponechaní na pospas smrti, na krví nasáklých polích spolu s desítkami jiných padlých přátel i nepřátel. Mocné zbraně zaklené časem potom a bojovými schopnostmi znamenají rozdíl mezi vítězstvím a porážkou. Správný meč dokáže čistě přeseknout kost, oddělit hlavu od těla nebo utínat končetiny, zatímco horší zbraně by protivníka skoro ani nezmrzačily. Jak se po celém světě šíří neklid, zvyšuje se také lidská krvežíznivost, touha po válce a stále větším krveprolití. Zranění způsobené zbraní plus 20% pro všechny armády všech frakcí. Wow, tak to by bylo hodně brutální, ale teďka zautočit, ale to je na 10 kol, ne? 10 kol? Z tomu se nevyhneme. Jak jsme na tom? Jedno kolo, tak to už vydržíme. Ale on naverboval, jak to, že se to posunulo o takový kus, když jenom se vyléčili jednotky? A lehce, protože od minula to nebylo zase tak. On teďka nebude verbovat, si myslím, doufám. Že bychom naverbovali my? Naverbujeme my? Můžeme naverbovat? Nemůžeme naverbovat, že? Tady můžeme naverbovat. Naverbujeme. Co naverbujeme? Smečku gorů naverbujeme. Neungorů. Dvě jednotky, tak. Ten se vrací, ten mě nezajímá. By mě zajímalo, co je to. Co to kolem nich? Absolutely not.
Jo, to je jako, že jsou pod vlivem toho chaosu asi. OK. Tak, my máme teda armádu naverbovanou. Tady jsme připravení, že? Asi. Tak já si myslím, že můžeme se vrhnout do boje. Asi ano, co vy na to? Tak jdem na to. Tři hrdiny mají. My tam máme taky tři hrdiny. Tak to bude masakr. To bude masakr. To nechci ani vidět. Spojenci 357, my máme 1261. Jako máme výraznou početní převahu. Problém je, že oni jsou ve městě za hradbama a mají tyhle ty elitní jednotky. A mají halapartníky. A mají puškaře. Wow. Mušketýry, nebo jak se to tady jmenuje. Jak se to tady jmenuje? Hromoví tyčaři. Hromotyč. Oh. Nebudu zkoušet štěstí, protože mě to zatím za bestie vždycky vypeklo. Za bestie mě to vždycky vypeklo, takže to zkoušet nebudeme. My uděláme, hele, tady jsou dvě brány vlastně, my uděláme to, co jsme udělali asi minule, a to, že budeme útočit na tuhle sekci, přičemž, co jsem dělal já, když jsem hrál, přičemž tady vyšleme jednotky, které zautočí na bránu. Tak, pánové, vy se postavte pryč, protože zahájíme rozdělování příkazů, rozstavování jednotek. Ungoři se samozřejmě nacházejí v obléhacích věžích. Tak, počkej, tak vás dáme ještě sem, tady doprava. Tak. A tady máme ještě jednu věžičku, kterou dáme teda taky takhle sem. Tak, dobře. Pekelní jezdci a minotauři se budou soustředit na... Kde máme posily? Nemáme posily. Se budou muset hnedka zapojit. Jsou esenciální. Vy budete asi pomoc tady těmhle s těm, protože ty nemají žádný štíty. Tak. Půjdete do středu. A to je všechno. Ne, ještě máme jednu jednotku. A vy půjdete pomoc sem? Ne, vy půjdete taky sem do středu. Protože tady to budou mít blíž sem. Střelci jsou takový, jakože k ničemu teďka. Malagor půjde na střed. Ty půjdeš sem. Zahájíme bitvu. Bum. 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 Tak. Dobře. Vy se přesuňte s tou věží. Ale počkej, vyjdete rychle, co? Stačí pomalu, abyste šli. Ale ne, pustíme to, oni... ta věž je stejně... Počkej, necháme to asi, ta věž je stejně pomalejší. Tak, tady nám už jdou nějaký jednotky. Kazrak, tak ty se hezky rychle zapoj. Tak. A můžeme... Poslat, to je druhá vlna pro věže. Jakmile vylezou z těch věží, tak do toho půjde druhá vlna. Tady mě teda trošku krká, že tady mají obsazenou tu... Že tady mají posádku, co tady mají? Kopíníky. Že ta věž bude střílet, to je na prd. To je na prd, takže nemůžu moc útočit. Ježiš, proč nemůžu jít dál s tou kamerou? Jo? What the fuck? On to nejde? Ne? Ups.
Ale... Dopředu. Vůbec nefunguje to. Ten alt. Jakmile jsou, jakmile se rozestavují. Pejsánci, pejsánci. Musíte jít sem. Protože podle mě oni se přesunou okamžitě, jakmile se tady začne bojovat. Doufejme. Případně totiž můžeme udělat to, že... Pánové si vylezou na hradby. Tak. Která je ta nejdál? Tahle je nejdál. Musíš sem. Sem. Tak. Ungoři, vypolezete asi na hradby, pánové. Tak. Co tady máme dál? Co tady máme dál? Další lučišníky. A bych možná ty lučišníky mohl poslat, aby zasypali tyhle sty. Bo... What the fuck? Oni to dostřelej. Ne, pekelní jezdci! Pekelní jezdci! Pičkej, se musíme poslat někoho ještě. Tady nikoho nemáme. Tak, jo, ale... Hoši. Přidáme, musíme se pohybovat trošku rychlejc. A nevím, jestli poslat ty střelce, aby trošku zabombardovali, ale jo, taky tam pošleme, proč ne. Malagore, proč tam stojíš? Někdo nám tady zůstal? Ne, dobře. Všichni máte nějaký jakž takž rozkazy? Vypadá to, jestli že jo. Tak to mě teda centigoři mrzí, nebo spíš pekelní jezdci, protože... Ježíš, oni dostřeli až sem! Jaký to má pro boha dostřel? The fuck? To je skryté jednotky byly odhaleny, no nekecej. Tak, a už se začíná bojovat na hradbách. Což znamená, že... Kde seš? Dělej. Ungoři, jdeme. A to schytává ta jednotka ještě. Musíte posílit ten střed. Vyjdete kam? Vy nejdete nikam. Wow, Ungoři to schytali teda brutálně tady. Zautočte na tenhle regiment, vy na tenhle regiment. Vy je skřípněte, hrdina. Trošku je pozbuďte tam, tak, co je tohle z toho? Způsobuje zranění bojových jednotek, to bychom si udělali vlastní. Tady je musíš trošku podpořit, protože tam je to masakr. Tak a... Promiňte lovci lidí, ale bude to teda... Těsně vedle. Vás. Tak. Ta brána je otevřená. What the fuck, pekelní... Oni úplně zničili. Pekelní jezdce. A minotaury zničili. Tak ty lidský věže jsou teda jako hodně brutální. Počkejte, prostě Ungoři. Jo, Ungoři, sem. Střelci, sem, palte. Tak, vy, navěš. Tak. Jdeme. Zpomalit, protože potřebuju trošku se podívat tamto, kde máme hrdiny. Tady mám, hele, tady to zmasakrovali dobře. Kraj, nice. Máš nějaký buff? Ty nemáš žádný buff, co? Že bys nabuffoval trošku, způsobuje zranění kouzlem, útok... Jo, jenže to
To ne, to zabiješ půlku svých jednotek. Tady taky. Tady to udělej! Tady to udělej. Tak, výborně. A ty to udělej... Tady taky. Tak. Posily máme. Hrad bychom je obsadili víceméně. Vy zautočte na tyhle z ty jednotky. Kde máme naše pekelný minotaury a... Vy taky běžte na hradby. Jdeme dovnitř. Počkej, on je to zase zavřený? Oni to zavřeli, zautočte na hradby. Ach jo. To jsou naši střelci, ne? To jsou jejich střelci. Tak. Malagore. Podpoř trošku tady tyhle ty, ty tam se furt s nima. Hoho. Útok. Dobře, a jdeme dolů z hradeb. Vy, plná jednotka, dolů z hradeb. Wow, kde je ten moždíř? Můžete vylíst na ty hradby, vy blbouni? Střelci, na hradby, šup. Co vy děláte dole? Šup. Jdeme dolů. Všichni dolů. Masakrujte, kde máme volné jednotky. Tady. Ježíš, vy zautočte na ně, vy už jděte do háje. Malagore, sejmi tohohle parchanta, ten mě tam docela začíná krkat. Kde máme druhého hrdinu? Tamhle. Ježíš, proč útočí sám? Tak, trošku jim snížíme velení. Uvidíme, jak na to zareagujou. Oh shit, rytíři. Nemáme kopíníky, sekerníci, podpořte to. Kdo to je? Smečka Ungorů. Nestůjte tady, blbci, když vás bombardujou. Minotauři to tady řešej. Jenže to musí řešit Malagor, ne Minotauři, to je ten problém. Kde máme naše pejsci? Pejsci, rychlé, úderná jednotka. Tak, zautočte. Ne, všichni sem. Ježiš, ty se tam nevejdou, no to nevadí. Ale, kopíníci, super, můžu zautočit tu jízdu. Střelci. Ne, běžte sem a pálíte. Pak na to. Kde máme pejsky? Kde jsou hafínci? Hafínci, jdeme hafínci. Přestaňte si tam hrát. Ať už je to kdokoliv. Jo, to je ten hrdina. A jedno. Kde máme zbytek? Všichni dopředu, co zdrhli. Tady máme další nějaké jednotky. Tady se nám chystá útok. Koho mají vepředu? Rytíře. To bude docela masakr. Oni tam mají oba rytířský regimenty. Střelci, trošku jim pomožte. Tak nic. tak nic, tak s bohem střelci. Uvidíme, jak si proti rytířům budou vést pejsánci. Asi ne moc úspěšně, ale aspoň prorazíme ty jejich řady. Respektive to jejich postavení. Kde mají ten moždíř? Kde je ten pitomej moždíř? Pejsci,
pejsci pryč, ústup, to byl úplně šílený masakr teda. My jsme tam pěkně teda zaražení. Pěkně jsme tam zaražení teda. Ježíš, zničte už tu armádu, furt tady bojujou ty bláho, to je docela neskutečný. Běžte sem, protože... Tady je ten... Ungoři, smečko, zapte. Ježíš Maria, to je ten? Ne. Ježíš Maria, Godriku! Godriku, kde seš? Godrik je mrtvej skoro. Kazerak se tady fláká, tak to je masakr teda. Kazerak se fláká, kde je Malagor? Dobrý, všichni naši hrdinové jsou někde v háji. Proč ne, že? Proč ne? Potřebujeme poslat tady ten zbytek. Zničte to už. Všichni zaútočte. Kašlete na halapartníky. Vy zaútočte na ně. Tak. Tady, proč se tady furt bojuje? Kdo tady furt bojuje? Co to je? Ježíš, to je šlechtic! Proč ho ten Malagor ještě více... Pětkrát jsem ten příkaz vydával, pětkrát! A on je furt na žimu. Palte na ně, palte! Zraku. Ty bláho, tady teda... tady nás pěkně teda uzavřeli. Tam nás uzamkli. Krásně. Ne, v obětě to, blbci. Inotauři. Jdeme. Tady je celá jednotka Ungorů. A stojí tam. Co ty? Malagore, pojď. Máš nějaký buff? Já furt nevím, jestli mají buff nebo nemají buff. Nemají buff. Malagore vyšli už kouzlo si nějaký. Pejsci, jdeme honem. Vy zaútočit na ně okamžitě. Ten moždíř nás teda pekelně vypekl a ty rytíři tady nás totálně teda jako dostali. Ještě tady mají furt záloze jeden regiment. Tady se to teda brutálně zaseklo. Ty kráso, to bylo teda náročnější, než jsem si myslel. Jdeme, ukončíme to, protože my máme Pyrrhovo vítězství, přesně tak. Protože my máme větší ztráty teďka z toho, z těch bojůvek ještě než oni. Nebo jim je to už jednou, už je po nich, ale my máme, nám by to mohlo ještě ublížit. Tak, ukončit bitvu, to byla zase epizoda dlouhá, jako, víte co. No, tady je přesně vidět, hlavně oni mají strašně účinný ty věže. To jsem vůbec nečekal, že budou mít takhle účinný ty věže, ty lidi. A na těch hradbách se to dlouho mlátilo. Oni tam měli lepší jednotky, no. Nebo co tam měli vlastně za jednotky, no. Šermíře tam měli, halapartníky, když halapartníky dva regimenty byly vzadu, to vím. Ty se tam pak stáhli. Puškaře, střelci z pušek, kušníky. No a ty rytíři, ty jsou teda... Pekelně dobří. No, pak měli ještě tyhle ty jednotky a tady měli regiment. Oni měli docela dost střelců. No. Počkej, my máme praporec, jo. Přitáhni útok zblízka, plus 8.
Bez tým z močálu to dáme. Tak. Jak říkám, růst máme poměrně velký a těch peněz je hodně. Takže takhle. Praporec bestý. Eben Aglim, nepřítel z frakce, zemřel. Wolfgang zemřel. A výborně. Přišli jsme o nějakou jednotku? Tady vypadá, že ne. Tady vypadá, že taky ne. Jenom zranění jsme. Dobře, můžeme změnit, nemůžeme změnit postavení. Tady můžeme změnit postavení, takže si dáme skrytý tábor a budeme hezky doplňovat jednotky. Hlavně to bude muset pak tohle spojit všechno, protože to je masakr. To možná udělám, no, udělám příště. Udělám to všechno příště, protože teďka už ježišmarja 40 minut. Já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer Call of the Beastmen. Zničili jsme jednu frakci, teda víceméně. Ještě tady zbývají dva hrdinové, který teda dorazíme. To dorazí Malagor a uděláme to automaticky. A jo, pustíme se dál, uvidíme, kdo nás čeká dál tady v tomhle světě. Tak jo, ještě jednou díky a čau!